Štyri ročníky show Česko-Slovensko má talent priniesli divákom podivnosti, aké si dovtedy len málo kto dokázal predstaviť. Česi a Slováci v túžbe presláviť sa zahodili zdravý úsudok, ostých a niekedy aj sebakontrolu a vstúpili do vôd showbiznisu, ktorý im to bude vďačne pripomínať, kým len televízny archív bude existovať. Pripravte sa na to najlepšie z najhorších talentov. Hody, hody, doprovody. Tak čau, lidi. Akce. Podívat tak. Odkud jsi přijel? Dávno jsem nebyl v televizi. A probejte. Já jsem tady poprvý. Pódium je vaše. Se, ale je to nechutný i pro dospělýho. Jestli to, co to ukazujete před dětma, tak mi strašně, anebo vlastně jo, možná dobře, že jste nám to přes ukázat. A před dětma obzvlášť. Nechutný, blbý a ne, ale okamžitě. Měli jste skvělou budoucnost a už ho nemáte. Chápeš to? Před dětma? Nechápem. Bych zakázala. Ano. Veľmi rýchlo si ho poslala preč, mohol tu zostať, mohli sme mu naložiť aj za rodičov, ktorí tam posielali svoje deti. Blbý, sprostý, nechutný, debilní, zbytečný. Ježiš, to mi nasral. No. Oni mě kritizují. Nic jiného neumí přece. Prospěje tohle kampaň. Komu? To je na politickou. Já se vám říkám, že to na politickou objednávku. To je vrtěti psem.